Každý rok přicházejí umělci na nábřeží u historicky nejstaršího mostu v Evropě ve městě Písek, aby vytvořili úžasné sochy z písku. Letošním tématem je voroplavba. Podívejte se na mistrovská díla inspirovaná touto tradicí. První socha zobrazuje kácení dřeva, kde začíná celá cesta. Druhá socha představuje vázání voru, pečlivou práci, která připravuje dřevo na cestu po řece. Třetí socha zachycuje plavbu, moment, kdy se vor vydává na svou cestu. Čtvrtá socha ukazuje plaveckou hospodu, místo odpočinku a setkání voroplavců. A poslední, pátá socha, je cílem plavby Praha. Přijďte se podívat na těchto pět soch a zažijte kouzlo voroplavby na vlastní oči. Výstava je k vidění na nábřeží u historického mostu v Písku až do podzimu.